Vítám vás na dalším povídání o cestě z deprese, ve kterém se budu trochu filozoficky rejt v oblíbeném výroku. Asi to tak mělo být. Tenhle výrok slýchávám často, vy taky určitě. Jsou kontexty, kdy mě naštve, když třeba někdo mi něco provede a pak se hájí tím, že to tak asi mělo být. Třeba promiň, já jsem na to úplně zapomněl, ale asi to tak mělo být. Tak tehdy je mi to nevhod. A občas jako instinktivně mám k tomuto výroku takovej despekt, jako když někdo řekne, asi to tak mělo být, tak je to jako když něco spadne a nějaký moudrý zasvěcenec řekne, to byla asi gravitace. Jo, ale ono to není úplně tak jednoduchý, tak dneska se v tom trošku filozoficky poreju. Základní otázka je, tak jako mělo to tak být, nebo nemělo to tak být? O tom se budu dneska tady rozpovídávat. Jo? Není to tak jednoduchý. Jo? Samozřejmě opravdu zasvěcenci a znalci Boha vědí, že všechno je tak, jak má být, že ani vlas nespadne z hlavy bez vůle Otce, že všechno je Boží vůle, to znamená, všechno je tak, jak má být, nicméně my to tak často nevnímáme. Občas nám připadá, že všechno je jinak, než jenom jak by to mělo být. Ten sám pojem mělo to tak být je výlučně lidský. Kam dohlídnu, nevidím ve vesmíru nikde žádný plánování, protože mělo to tak být znamená v souladu s plánem, případně v souladu s očekáváním, případně v souladu s mým přáním. Jo? Pojem mělo to tak být je výlučně lidský pojem. Takže jak je to s tou objektivitou, jestli to jako teda mělo být nebo nemělo být? No, ono to závisí na tom, jak vysokou máme letovou hladinu zcela. Jo? Já tady zopakuju svoji oblíbenou rozumovou škatulku, jak jsem si zjednodušil duchovno na dřeň. Duchovno je pro mě vertikála, cejchovaná ve procentech přijetí. Jo? Od nuly do sta je lidský svět, pod nulou začíná peklo, nad stovkou začíná nebe. Když je člověk na stovce, tak je všechno, jak má být. Tam už to je jako, tam to nemůže být jinak. A nad stovkou už to nikdy není jinak. Jo? Tam je všechno, jak má být. Když je člověk na nule, tak nic není tak, jak má být. Všechno je špatně. Jo? O tom, jak je to pod nulou, ani radši nefantazíruji. Když je člověk na 50% přijetí, no tak vnímá zcela přirozeně, že polovina všeho je tak, jak má být, ale ta druhá polovina ne. Takže jak je to doopravdy s tím, jestli to mělo být? No doopravdy to není nijak. Jo? To záleží na tom, jak si to člověk sám vyhodnotí. Jo? Proč se tomu tady tak věnuju? Protože když je člověk na 100%, tak je všechno tak, jak má být. Někdy se stane, že i člověk, který neumí být na stovce, zažije situaci, ve které všechno funguje, všechno je tak, jak on si přeje, všechno je tak, jak si to naplánoval. A tehdy i on může zažít prostě 100% přijetí, protože tam není, co, k čemu by kladl odpor, když je všechno tak, jak má být. Ale bohužel mu to dlouho nevydrží. Jo? Takže to, co já vám chci tady sdělit, je toto. Že samozřejmě, že je snadné zaujmout ušlechtilé duchovní stanovisko, že všechno je tak, jak má být, když je podle vás všechno tak, jak má být, ale to upřímně bývá hrozně málo kdy. Jo? Tak já už se asi 15 let snažím opak, bez ohledu na to, jak je to objektivně, tak já subjektivně se velmi snažím o postoj, že všechno je tak, jak má být. A v tomhle postoji já stoupám. A pokud skutečně se upevním v tom, že
všechno je tak, jak má být a i to tak prožívám, tak jsem na stovce. Toto je způsob, jak se na tu stovku dostat. A je to mnohem jednodušší způsob, než se věčně snažit uspořádat všechny ty jednotliviny, aby byly tak, jak chcete. Jo? Protože to se občas podaří, ale většinou na to nemáte takový vliv, aby to bylo furt tak, jak chcete. Takže je mnohem jednodušší, nějak jako duchovně, psychologicky, lidsky, emocionálně, prostě se učit rovnou ten postoj, že všechno je tak, jak má být. Ve chvíli, kdy ho dokážete zažít, možná trochu i v rozporu s vašimi třeba nespokojenými přáními, podle kterých to není, v rozporu s vaší představou, jak by to mělo být, když se naučíte to generovat, ten postoj, že všechno je tak, jak má být, no tak jste na stovce, kdykoliv to vygenerujete. Jo? A tohle je mnohem snazší a stojí to méně energie, než věčně se snažit uspořádávat všechny jevy našeho světa, aby byly tak, jak my chceme. Jo? Takže to je moje takové doporučení. Přestaňte spekulovat nad tím, jestli je to tak, jak má být, jaksi objektivně, a udělejte něco pro to, aby to bylo tak, jak to má být, subjektivně, neboť na to spotřebujete mnohem méně paliva. To je prostě relativně snadné, když se to naučíte. Jo? Já jsem už asi druhým nebo třetím rokem v podstatě trvalé na stovce. Teď už mám druhým rokem takový propad, takže to jako není vždycky úplně med. Občas je to hodně jinak, než jak já chci, ale já jsem se prostě naučil, bez ohledu na to, jak je to objektivně, nadrilovaným přijetím si subjektivně nastavovat, že je to tak, jak má být. A jsem na stovce. Dělejte to taky tak. A k tomu vám přeju zejména hodně lásky ve všech podobách.